Děcko šlo suverénně pilířku a váha. Vechtačnou a tělodní pokoj. Zatleskali. Růžovkou a ty křídla vyvážíme. Takým kostýmkem poloví. Zatleskali. A princes Dudul si dal, ať se o mě holky na internetě nepovádají. Prosím vás, ještě než půjdeme dál, chtěla bych vás všechny o něco požádat. Pan profesor je puntička. Ano, to jsou. Takže bychom si všichni pořádně očistili obuv, abychom mu tam nenašlapali, ano? Takže čistíme... Ne, ať si sundej boty. Chlapci, služba srovnat to obuv do řady a pana v Oloví nevznikl bordel. Takže prosím vás, je to poslední přání, takže všichni zoufáme botičky. Chlapci, vy botičky nesezoufáte, ale odebíráme se dál. Ano? Předem vládku a nemusím vám okazit. Tak a kdo je vysvětlý, že není dál? Chlapci, služba odebírejte obuv a rovnejte do řady. Ať vidíme zvyšující se životní úroveň obyvatel Oloví. Otoč to neprd na to čele. Tak a kdo je vysvětlý, že není dál? Pěkně. Odebírejte ho. Ale ne, Tak nepráskej s tím klubíček, nejsou to tvoje koze. Já bys to teda dával připínat. Ečko, šedohlavku a ctít si správně. Později nohu, jak si to bylo. Děti a dobře, malá umí sama nastavovat. Chlapci, a zůstaňte u toho, aby náhodou něco nezmizelo. Ne tak blízko, ať se neotráví. milost, pane, už jsme se tu sešli skoro celá vesnice. Ečko, poslední přání potom ode mne budou mít moji studenti pokoj. Z děvčátek mě udělej pravý, ale levý pilíři. A princeznu synu Lenku mě zavězat. Bravo, ručičku, pravý pilířek. Čau. Levý pilířek. Čau. Že byste položila ručičku na jablíček. A princezna Dulcinea podepře pana profesora oběma ručkama takto hezky pod krčkem. Ale to se mi na něj nelep. Jen čak se na manželé to naposledně. Děvčátka